Ahoj Tomíci. V tomto díle vám přinášíme odpovědi na naší anketu od Vladimíra Hladíka, skvělého člověka a vedoucího pražského oddílu Alšák. Vladimír se drží zásady, že každý z nás je svého života, zdraví a štěstí strůjcem sám. V minulém roce přešel do důchodu, ale oddíl vede stále takzvaně na plný úvazek. Přečtěte si jeho slova na vlastní oči.